Ahoj, dneska se podíváme na unboxing gamepadu pro mobilní telefony. Tento gamepad je ideální pro hraní mobilních her jako je Fortnite a nebo PUBG Mobile. Gamepad dostaneme v takovýto krabičce, která vypadá jako Dropbox, tak pojďme se podívat dovnitř. V balení najdem pravou část gamepadu, včetně elektrospínačového triggeru a levou část, včetně triggeru a joysticku, který jde samozřejmě odebrat. Další je potom náhradní joystick a dvě sponky na přichycení kabelu, případně toho z elektrospínače přímo k displeji. Důležitou částí jsou triggery, které jsou vzadu a při dotyku přinášejí takzvaný klik na displej mobilu. Pokud jde o joystick, ten, jak jsem říkal, lze vyndat a jednoduše buď vložit nový, anebo vůbec nepoužívat. Takže takhle to vypadá. Máme připraveno. Tak spustíme si PUBG Mobile a zkoušíme to přímo na něm. Tak máme pušený PUBG Mobile a jdeme nastavit triggery. Klikneme na ozubené kolečko pravo dole, dáme Control a Customize. Zde máme tlačítko na střelbu a zde máme tlačítko na zaměření. Zaměření si dáme do levé strany a pomocí posuníku si ho trošku vidí. Teď si zjistíme i tlačítko střelby a vložíme si na místo, kde budeme mít spínače. Spínače připojíme k displeji a ťukneme. Občas se může stát, že spínač zareaguje a trošku se vám tlačítko pohne. Poslední nastavení je nastavení joysticku. Joystick si přiložíme tak, aby jsme ho trošku chytli. Tak. Teď už byste na to měli. Jediné, co ještě uděláme, je zvětšíme velikost a snížíme doběh. Aby jsme mohli mít sprint blíž. Teď máme všechno hotové. Dáme uložit, což je save. A dáme exit. Tak, nastavení máme. Pojďme ho zkusit ve hře. Zkusíme to v trénovacím modu. A jsme ve hře, jdeme to zkusit. Pohyb. Se daří běžet. Nám se daří běžet. OK. No, OK. A teď, když chceme udělat sprint. Tak, a už sprintujeme. Vezmeme nějakou zbraň. Třeba MKáčko, vezmeme ještě nějaký automat. Tak. Vezmeme nějaké skopy. Tak, teď bychom měli, máme MKáčko. Když budeme chtít zoomout, klikneme na tento trigger. Jak vidíte, trigger opravdu reaguje na stisk. A teď zkusíme střelbu, to je na tomto. A teď. Zkusíme automat, zamíříme. Je vidět, krásně. Můžeme zkusit ještě automat, přepneme si na automat, zamíříme, zkusíme na udělat nějaký full auto. Samozřejmě jde přepnout na single shoty, zamíříte a krásně pomocí stisku
můžete střílet. Reakce je de facto okamžitá, jen co to zmáčkem, okamžitě dochází k výstřelu. Zkusíme takhle, zoom. Tak, je vidět stisk. Je ta hra opravdu na tento tygr reaguje velmi dobře. To by bylo pro dnešek všechno. V dalších videích se podíváme na klasické triggery. Děkuju vám a užijte si den. Čau.